Milí posluchači, musím přiznat, že matematika mě, jak si za to optikou základní školy, nikdy úplně nešla. Ale paradoxně mě vždycky hrozně bavila a fascinovala. Dokonce jsem si hrála na to, že mi jde s křídou a s tabulí v ruce. Hrála jsem si, že jsem paní učitelka matematiky jako malá. Vzorečky to nebyla moje silná stránka, ale milovala jsem knihu. Jejíž především logické úkoly jsme dělali spolu s tátou. Už se dívám na mého hosta, jestli zareaguje na název té knihy. Jmenuje se jak se jmenuje tahle knížka? A vidím, že ji zná, ještě ho pořád neslyšíte, ale řekne nám možná k kni... No, teď vám asi teda musím říct, jak se jmenuje náš dnešní host Karel Janiček a je to matematik. Na dvojce. Je trochu absurditou naší mediální doby a trochu hříčkou, že muž, který přednášel finanční matematiku na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy, je zakladatelem několika nadačních fondů, mecenášem, získal titul, titul MBA na Bridley University a další titul na Univerzitě v Pittsburghu. Je známý především jako ten, co se netají ženstvím. Pan Karel Janeček, dobré dopoledne. Dobré dopoledne. <laughs> to, no, takhle to dělají ta média, samozřejmě. Prosím vás. Tímto hned odbavíme na začátku. Já předesílám, nemám žádné předsudky a vůbec mě nebaví mm -hmm. nikoho hodnotit. Je mi to úplně šumák, lidsky řečeno. Mm -hmm. Ale ať se tohoto tématu zbavíme. Kolik momentálně máte na kontě žen, jak se mají a jak se s nimi máte vy? No, já, já jsem pouze s jednou ženou, s mojí milovanou Lilií. <laughs> kterou, s mojí snoubenkou, kterou opravdu hluboce miluji. A je to tak, že jsem pouze s ní a plánuju tomu tak další dobu. A rád bych vás opravil, to mnoho, že si já jsem nikdy nebyl bigami, nebo to já jsem případně, nebo jsem byl zastánce svobody. Každý člověk, ať si dělá, co chce, takže ne takový to, že muž by mohl mít víc žen a to, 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 to žádnou nesymetrii v tom nehledejme, tak to není. Však taky jste dobře slyšeli, že jsem záměrně řekla naše Mediální doba, jak to prezentuje, protože takhle to každý říká, jo, ty máš to, jak má těch hodně žen. Tak jsem řekla, že to téma uvedeme spolu na pravou míru. Takže já mám jsem. Pouze jednu ano, ženu. A já jsem v tom tu svobodu cítila, to musím říct. Ta je, ta je ve vás cítit, vlastně ve všem, o čem si budeme asi povídat. Tak vaši ženu pozdravujeme. A jdeme teď k té knížce, na kterou jste tak no, krásně zareagovali. Já jsem úplně fascinován. To byla jedna z mých nejublíbenějších dětských knih. A nejen to, jak se začala mluvit o té knížce matematické knižce, jak jsem říkala, no, ona snad. Tereza řekne, jak se jmenuje tato knížka, aby se to řekla. Tak to bylo úplně, to, bylo no úplně dokonalý. to je, já doporučuji, že tato kniha by určitě se měla vydat znova, protože no, tak nádherně rozvíjí logické myšlení, že to je k nezaplacení. Totiž to, to, je to, proč jsem to vlastně říkala, aniž bych to v tom dětství věděla, že nešly hmm. mi třeba, já nevím, nějaké slovní úlohy ve škole, nějaké, nepamatovala jsem si vzorečky, ale přece matematika je hmm. víc to, co je v té knize, ne? Jednoznačně, jednoznačně matematika o logice, o přemýšlení, o tvořivosti a o Tutuici, není v žádném případě o vzorečcích. Hmm. Samozřejmě, když člověk potom něco dělá, používá, tak se naučí ten vzoreček přirozeným způsobem, ale učit se na spaní vzorečky je prostě extrémně hloupé. A to, jak se učí dneska matematika ve většině školách, ne všech, hmm. ale ve většině školách, je prostě obrovská chyba. A to, že matematiku lidé nemají rádi, vyplývá právě z toho, že se učí špatným způsobem. Já hmm. jsem hluboce přesvědčen o tom, že kdyby se matematika učila dobře, učila se hrou, tak bude bavit velkou většinu dětí a, a za mě matematika je hluboká filozofie. Je to, je to, velmi výjimečná věc a já říkám a v tom nejlepším slova smyslu, že to je kostra, živá kostra našeho vesmíru. Je to jistý základ, esence, jedna z esencí našeho vesmíru. Teď mi mluvíte úplně z duše a já jsem v tomhle, připadám si úplně nevzdělaná, ale takhle ji totiž nějak cítím. Hmm, jako, jako, srdcem, taky. ale vůbec se mi neuměla zařadit do toho, jak je prezentovaná. To je, to je nádherné. A já no. bych ještě možná mohl říct, že v matematice je schováno i umění. No, to je je prostě... no hudba, hudba je přece matematika. Ano, ano, je to tak. A dokonce zlatý ale i v matematice, ano, ano. zlatý řez v matematice jako takový vlastně nějaký teorie čísla, nebo vůbec i v tom nejjednodušším, takzvaná Sheldonova hypotéza propojení čísel 12, 21, čísla 37, 73, to je prostě, to je prostě nádhera, která není náhodou. Ano, to je vlastně, dá se argumentovat, že matematika neznikla náhodou, že to je, že v tom je nějaký vyšší smysl. Tedy dalo by se skoro říci, že je božská. Nazvěme to, jak chceme. Ano. Určitě by se dal říct si božská. Ano. tak co jiného, když vás tak prostupuje životem. Ještě nás chytím zájemně za jedno rostomilé slovíčko. Vy jste řekl, to byla moje nejoblíbenější dětská knížka. No musím říct, že třeba já jsem ji dělala s tatínkem tak ve 13, ve 14, tak vy tak bude 10 let dřív než já, no to že ne, jo? To ne, to je, vy vše na základní škole. No, dobře. Já jsem si říkala, když jste s tím tak začala, ale to si můžeme říct po jedné písni pro Našeho hosta. Já vůbec nemůžu zatahit, jak moc mě těší tohle setkání, už protože tady zaznělo pár věcí, ke kterým já sama vlastně chtěla jít. Totiž, Karle, jak když jsem si tak četla různé vaše věci, tak se všude, všude se u vás objevuje právě 21.12. Mm -hmm. Já vám ani nemůžu říct, že už 20 let mám na všechno možné kódy kombinace čísel 2112. No to jste nevěděla, Počkejte, uch, ne, tak já nemyslím takový, jako že do banky fakt ne, jo, to bych Věc, neřekla je. do Etheru, to, jako na to, na, to, mám jako docela no normální ženský fištrona. Takový různý, co člověk si někdo potře zapsat, já nevím, když Jasne. byly videotéky ještě, jo, to je jedno, takový už prostě věci. Já Težké. jsem všechno měla různé kombinace těchto čísel. Nikdy jsem nevěděla proč, ale bytostně mě přitahuje číslo 2112. Jste první člověk který to všude má. Článek 21.10. Máte napsáno na webových stránkách 21 že těch vašich jakých, jako bodů v životě, plus dva. Vždycky, když o něčem mluvíte, tak tam použijete tuhle kombinaci čísla. A teď jste to řekl před chvílí, že to je nějaký magický. Tak mi to konečně možná někdo objasní, co mě na tom přitahuje. Nevím, jestli bych použil slovo magický, ale rozhodně <hým> naprosto výjimečný, až, až bych řekl uh, jedinečný, úplně nejvíc jedinečný, co může být. A proč? No ono, číslo 12 je spojený s takzvaným 12. Dekadr, který podle Platona, již podle Platona symbolizuje soucno a jsoucno tím způsobem nějaký základ našeho vesmíru. A to je teda číslo 12. A já si pamatuju, že před nějakou dobu, před 8-9 lety, jsem takhle seděl doma a najednou jsem měl vizi a, a měl jsem vize o tom, že 12 symbolizuje naše racionální myšlení. A chtěl bych podotknout. Roky předtím jsem byl člověk, jehož filozofie byla čistě materialistická, mm -hmm. ne z pohledu. Ale z pohledu čistý náhodnosti, že všechny věci jsou čistě náhodný mm. a přesto u mě nejel mm. A to se začalo změnit, když jsem si uvědomil statistické já jsem studoval když jsem viděl, že jsou věci, které nelze vysvětlit náhodou, čistě náhodou. A pak když jsem měl tu vizi, tak to mě extrémně zaujalo. To bylo poprvé, když jsem se začal zabývat číslama. Mm. A úplně mě posadilo na zady, když jsem druhý den se kouknul na internet, viděl jsem, že podle Platona 1212 symbolizuje soucno. No a nebo Ether, pardon, RT ether. Mm -hmm. No, a tak jsem se tím začal zabývat, začal jsem sledovat a pak jsem došel. Všechno se směřoval číslo číslu 21. Že 21 je to naprosto unikátní číslo. Já jsem se pak už odvážil vlastně na svých přednáškách, tak trochu v legraci, ale myslím to vážně, vlastně, že 21 je číslo našeho vesmíru. No, a o tom jsem mluvil již před nějakými pěti lety. A pak pro mě další úžasná věc byla, když jsem, jsou tak dva roky, nebo možná roka půl, tak jsem se dozvěděl o takzvané Sheldonově hypotéze. A to je, a to je propojení čísel 1221, těch nejzajímavějších čísel, z prvočísly. A to propojení je, že 12. prvočíslo je číslo 37, a 21. pro číslo, číslo 73. Tak se na to podívejme. 12 21 prohozený, 3773 prohozený, k tomu 3 x 7, 21. A je to v desítkové soustavě 3 plus 7 je 10. A ještě k tomu můžeme nahlídnout další věci, jakože například 37 12 je 876, součet číslo 21, a 73x12 je 876, a 37 21 jsou 3 sedmičky, 777. 7, 7. A 37 12 jsou 3 4, 4, 4, 4. A 3 4 je 12, 8, 3, tak to, to, taky. Ale prostě, a šel to do doma hypotéza, která byla dokázána mimochodem již asi před rokem a půl, tak říká, že v desítkové soustavě neexistují žádná jiná čísla s analogickými vlastnosti. To znamená to prohození ano. a ten součin. A to bylo skutečně výpočetně dokázáno, ten důkaz byl velmi složitý. A toto, tato výjimečná vlastnost, zase číslo 1221, který který sami o sobě z mnoha dalších pohledů jsou ta čísla, respektive 21, naprosto čísla je něco, co pro mě dokazuje, že matematika není náhodná a že matematice je skrytá, skryto umění, je nádhera. A co se dělo 21.12. zase dobrý číslo? To se přece děli ve vesmíru hmm. velký věci. No, samozřejmě 21.12. je naprosto výjimečné datum a to kvůli číslům 21 a 12. Hmm. Ale navíc ještě letos, co se stalo, víme, že byla ta obrovská nebo velmi blízká konunce Jupiteru a Saturnu, hmm viditelná po zhruba 800 letech. Mm. A teď, když si vezmeme zase opravdu, zase pravděpodobnosti. Uh, jedna ku os, 800 uh, let uh, krát, a zrovna to bylo na Slunovarad, který je 21.12. To znamená 1 800 krát 1 365. Prostě řád, dostáváme pravděpodobnost k řádu 1 ku 100 tisícům. Zrovna v tento ro, v roce 2021. 21.12. Mm. A co to znamená? No, je to opět jistá hloubka, je to jistý ukazatel našeho vesmíru, že se něco děje. A já dokonce uh, jsem přesvědčil o tom, a když jsem to nikde řekl, já jsem přesvědčil o tom, že to byl uh, den nula. Den rozmezí den, kdy skončila jedna epocha lidstva a začíná nová. A začíná hmm. epocha lidstva, která je samozřejmě v krizi, která je na počátku obrovsky složitá, ale v té další fázi věřím, že budeme žít v epoce, epoše již kolektivního vědomí a spolupráce lidí. Ono nám totiž ani nic jiného nezbede. Samozřejmě ty rizika jsou obrovská a je možný, my se zničíme, ale já věřím tomu, že to dáme. A že to, co se děje teď, ten koronavirus, hmm. že, je, ano, že je vakcína že vakcína proti naší hlouposti, že až, ta, až pomine, toto období až pomine ta šilná hysterie, tak lidé se podívají zpětně a uvidí, co že to vlastně dělali, jak se ničili, jak těma opatřeníma zničili celou společnost a způsobili mnohem víc smrti než ještě ten samotný virus. A to je samozřejmě smutné, ale věřím tomu, že to bude jistá vakcína pro budoucnost, protože tento virus není, není nic extrémně nebezpečného. Není to to, co by si dovedli, bychom si dovedli představit. Mnoho Násobní, z 21 násobnou smrtností, pak by byl skutečně obrovský problém. Takže je to, je to vlastně jisté varování, jistý mm. trénink a ten, abych se vrátil k tomu datu, 21.12. ve 12.21 zde na chrámu Karlov zněly zvony. To bylo teda mi příčině, že to bylo ve 12.21. že a... to jste zařídili, ano... jste říct zvojte. No a já jsem ty zvony podporoval jejich instalaci před několika lety a jsou to teda velké zvony na chrámu Karlo. S nádherným zvukem a já to považuji za čas nula. Skutečně konec té éry individualismu a soběství a počátek nové éry. Víte, že to slyším z mnoha stran, různých profesí, vzdělaných lidí, že to vlastně, byť to tak zatím ještě nevypadá, protože to nejde tak hned zlomit, asi ve 20, 12 úplně uh -huh. otočit všechno hned, ale že začíná něco dobrého. Můžeme tedy znít optimisticky, řekněme, pro posluchače? Uh, optimisticky, ale opatrně, optimisticky uh -huh. ve smyslu, je to na naší zodpovědnosti. Ti lidé, zvláště ti, my lidé, kteří máme vliv, tak musíme vzít teď v této kritické době na sebe tu zodpovědnost a komunikovat a snažit se lidi propojit. Uh -huh. A já už jsem to říkal před více lety, před sedmi lety jsem mluvil o tom, že rok 2021 bude ten klíčový a to, co se děje teď, jsem nazývám sociální singularita 21, sociální ne. singularita 21. století. Singularita, co to je singularita? Představme si, že černou díru. Bod, malinkatý bot s obrovskou hmotností a energií. To je singularita. Nebo krátký časový úsek, sociální, to znamená lidská singularita, je krátký časový úsek z hlediska evoluce, z lidské historie. Mm. Jeden rok je kraťoučký. Mm. A Obrovské množství energie, hmm. změn, krizí, hmm. strachu. A to se děje, hmm. začalo to minulý rok a uh, pokračuje to tento. A věřím tomu, že to vyvrcholí. A právě ten strach, ten lidský strach, je to, co se musíme naučit překonat. Uh, to, čemu nesmíme podléhat jako lidé, protože ten strach je náš největší nepřítel, naše skutečně největší hrozba. A uh, naše zodpovědnost je uh, najít sílu a odvahu. A pomoc lidem, aby se, uh, se zbavili strachu, aby se jejich strach minimalizoval. Pak vyhrajeme. Hmm. To zní dobře. Padlo tady důležité slovo s naším dnešním hostem, kterým je matematik, pan Karel Janeček. A to je slovo strach. Dost všudy přítomná věc. Já jsem ukončila naše povídání slovem, že to zní dobře že kdybychom tohle překonali, tak máme lépe, ale složitě, protože to je možná to nejtěžší. Aspoň pro spoustu lidí. On řekl, no, to je přece přirozený, že se bojím. Vám řeknu, mají pocit, že to je jako z nich něco, co nám je dané. Tak kde najít ten rozdíl? Já s váma naprosto souhlasím, je to to nejtěžší pro lidi. A je to logicky dáno evolucí. My, abychom zde mohli být, abychom se mohli vyvinout, tak jsme museli mít strach, abychom přežili. Ale je potřeba říct, že velká část toho historického strachu, který naší genek, je vlastně přežitek. Dneska to není tak, že nás Může ulovit divoké zvíře. Prostě hodně našich obav ještě dávno překonáno. A ten strach je brzdící a degradující. No a jak se ho samozřejmě zbavit, je to těžké, ale já věřím tomu, že je důležité nad tím přemýšlet. Zkusit se zamyslet nad tím životem, co má v životě smysl. Má smysl se bát, má smysl se bát nemoci a toho, protože pak ta nemoc přijde s mnohem větší pravděpodobností, mnohem lepší a není to lehké, ale zkusme se otevřít tak, že žijeme, žijeme naplno a uh, nemůžeme dělat nic nejlepšího. I kdybychom uh, měli umřít, stejně všichni jednou umřeme. A pokud umřeme dřív, tak ho se nedá nic dělat, ale aspoň si užijeme ten život, který máme. A je lepší krátký život ve cti, než dlouhý život hambě. To je přísloví, uh, to je islandské přísloví, které se mi extrémně líbí. Uh, takže uh, strach způsobuje to, že se stane to, čeho se bojíme. My si to i vytvoříme. My svoji myslí, s představami vytváříme. nebo vytváříme. Zásadně ovlivňujeme naši realitu. Tedy pokud se budeme bát, pokud se budeme představovat, co se nám může stát špatno a tak dále, tak to pravděpodobně se stane mnohem větší. Skutečně to nemá smysl. Já vím, že je to těžké se to zbavit, ale pojďme to zkoušet jako lidé a pojďme zkoušet najít i odvahu v tom, co děláme. Můžeme třeba e, udělat něco, co je mimo naši komfortní zónu. E, se skočit padákem, ano, já teda skáču padákem, chápu, že to není hmm. pro každého, to ne, ale pojďme zkusit třeba do tělocvičny a udělat stojku nebo nějaký jiný cvik, nebo dokonce třeba salto na trampolíně. Pojďme to zkusit, překonejme, hmm. překonejme ten strach a ono tam to pomůže. Každý svůj malinký, který má v tom svém rozměru, v tom svém světě. Ano, přesně no, tak, v tom svém světě, ano. Já jsem uvedl příklady třeba s fyzické aktivity mimochodem, fyzické aktivity, cvičení je tak důležité a co je úplně strašně a vůbec nechápu, jak něco takového se může stát, že se zakáže cvičit. V době, kdy po potřebujeme, aby lidé měli tu největší odolnost, aby byli otužilí, aby se pohybovali, aby nebyli nemocní, tak se nebude cvičit. Lidé začnou mi už před několika měsíci už, vím, podle průzkumu, třetina lidí začala mít velký zdravotní potíže, bolesti, zád a hmm. začaly tloustnout. No, pak je mnohem větší pravděpodobnost, mm. že opravdu ten covid jim způsobí těžké problémy. Je to úplně postaven na hlavu, co se děje. Vy jste několikrát řekl slovo se pravděpodobnost, a, a neřekl z toho úplně matematicky, jako mm. tam jste studoval jako tak normálně, ale uh, jsem ráda, že to zaznívá od vás, protože se často mluví, že si můžeme věc přitáhnout, když na ní příliš myslíme. Uh, I se o tom píše, mluví, ale mm. myslím, že spousta lidí může říct, ale to je takové filozofické nebo metafyzické, ale vy to říkáte jako matematik, jako někdo, no. kdo tedy. Se tím zabýval. To znamená, je to skutečně věc jako změřitelná, dokazatelná, že, že když na něco budu urputně myslet třeba negativně, mm. tak to spíš ke mně přijde? Nemůžeme to uh, dokázat úplně uh, rigorózně, mm. dělat testy, ale každý si můžeme teď dělat sám, uh, testy sám za sebe. Mm. Uh, z, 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 z různých důvodů. Já to ne, zkoušet na, nebudu na, na, ničím na, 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 ne. Myslím, uh, statistické testy, ano, ano že si ano. něco uh, otestujeme ex ante, si řekneme schválně, se podívejme, jak to dopadne, a pak mm. si vyhodnotíme zpětně. Uh, nejde to. Z různých důvodů ten nejde udělat úplně rigorózně. Já ten složitější vysvětlení, ale ten možná to zkusím naznačit. Pokud bychom rigorózně vědecky, statisticky dokázali, že věci nejsou čisté náhodně, náhodné, tak bychom, tak bychom nabourali koncepty některých lidí, jejich víru. A to prostě v našem vesmíru nejde. A moje filozofie je, že každý z nás máme svoji, vytváříme se svoji takzvanou pravděpodobnostní míru. Co to je pravděpodobnostní míra? To je prostě jaký, s jakýma pravděpodobnost se co děje. A to my svojí myslí dokážeme ovlivňovat. To znamená, pokud se budeme bát a na ně, a něco myslet, tak tu pravděpodobnost toho špatného zvýšíme. Ne, že se to na jistotu stane. To mm -hmm. špatný, ale zvýšíme to pravděpodobnost. A k tomu jsou i čistě materialistické důvody. Pokud se bojím a tak dále, tak si ho, z, vlastně zhoršují své hormony nebo různé látky mm -hmm. v těle a ta nemoc spíš přijde. Mm -hmm. Nebo člověk je oslabenější. Ano, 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 ale já věřím, že tam ještě i další další lebo toho, ano, ano. jak svoji myslí ovlivňujeme realitu. Ano, Děkuju Děkuji moc za odpověď. Dáme si ještě další píseň a půjdeme k tomu, kde se opět objevuje 21, ale ještě u toho písmeno D jako demokracie je. Král Janeček na dvojce. D21, jak jsem avizovala, tak to je uh, Janečková metoda. A uh, pan Karveček je náš host, takže nám to může říct víc. Už mě tu správně opravil, že slovo demokracie se z toho maličko pozměnilo a zůstalo jenom to D21. Tak vy jste toho autor, tak vy ano, nám to osvětlete. Ano. Je to tak, že oficiální název metody je D21 pomlčka Janeček metoda anglicky nebo český Janečko a metoda. Ten důvod, proč jsme vypustili původní název demokracie 21, je ten, že to, ta aplikace je velmi univerzální a my bychom rádi, aby se rozšířilo i v těch zemích, kteří mají, řekněme, předsudky vůči demokracii, protože jsem přesvědčil, že demokracie, svoboda, rovnost lidí je tak klíčová, k tomu dokonvergujme. Ale abychom k tomu dokonvergovali, tak si nechceme hned odradit. Ano, je a ten systém funguje na bázi takzvaného efektu více hlasů. A to, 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 to je to klíčové. To klíčové je, že každý člověk má více hlasů, než je vyhrávající kandidátů. To znamená, pokud máme například prezidentskou volbu, tak ne, že volíme pouze jednoho člověka, ale můžeme volit dva lidi nebo dokonce tři lidi. Ano, a, to je, a tento efekt více hlasů je úplný fenomén, který přináší koncenzus a který, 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 um, který podporuje ty kandidáty, kteří sjednocují společnost, kteří jsou koncenzuální. A D2.1 jako metoda je jeden z klíčů, jeden z klíčů budoucnosti, jeden z klíčů té nové společnosti, o které jsem mluvil, také ji nazývám Humanity21 mm -hmm. a právě to z toho důvodu, že spraví to, co je ten, dneska ten největší problém, rozdělování společnosti ty volební systémy, demokratické volební systémy fungovaly v minulosti, ale už nefungují dneska. To, co fungovalo před stolety, je dneska zastaralé. Právě kvůli internetu, kvůli tomu, že sociální sítě rozdělují lidi a tak dále. a tak dále. Vyplatí se manipulovat, vyplatí se lhát, vyplatí se uh, prostě vyhrocovat jako pro politiky, vyhrocovat se proti ostatním, najít si tu svoji skupinu extrémních lidí, kteří mě budou volit. A bohužel se vyplatí i třeba kandidátům na prezidenta, aby rozdělovali společnost. A to je strašné. A D2.1 je potřeba implementovat v politice, a já zde nemůžu vysvětlat ty argumenty, proč tomu tak je, ale skutečně platí, že jakmile se implementuje D2.1, tak politika dojde úplně jiné kvalitativní úrovně. Včetně například pozitivních předvolebních kampaní. Mhm. Protože když si představíme, že, že někdo kandiduje na prezidenta a používá se metoda D2.1, no tak. Kandidát, který se vyhrá, tak bude podporovat některé své protihráče, mm. protože mu bude potřebovat, aby získal třeba druhý nebo třetí hlas těch lidí, které, které podporují jiného kandidáta. Mm. To znamená, že bude se vlastně vytvářet přirozeným způsobem. Předvolební spolupráci ne, tu nenávistí, kválecí, ne, ne tu co, nenávistí, ale kone. kreativně. Ano, takže i předvolební kampaň může být pozitivní. To je jeden z aspektů hmm. D21, který je jednoduše vysvětlitelný hmm. těch aspektů je víc. A skutečně já jsem si vědom toho, že málo kdo tomu úplně rozumí, ale kdo by, kdo by se chtěl podívat hmm. na detaily, tak se může po, podívat na webovskou stránku Institutu H21 a PDF dokument, hmm. kde vysvětluju všechny tyto detaily, kde vysvětluju i proč jiné volební systémy jsou špatně. Hmm. Například ten australský systém, který se zde um, Propagovat jednu dobu, tak to je úplně to je úplně špatný systém, který je složitý a špatný relativně vůči své složitosti. A samozřejmě nemluvně o tom, co je třeba ve Spojených státech. To vůbec nefunguje. To je vůbec úžasné slyšet, že něco nového se rodí a je mít ctí sedět s někým, kdo teda na to přišel. Je s tím velký úspěch v zahraničí, pokud vím, projevili o to zájem, ne i další země. Máme, to znamená, máte reakce, máte zpětnou vazbu ano, i ze světa, nejenom Ano, nás. ano. Máme dokonce no, aplikace ne, i u nás i ve světě a to je například pro tzv. participativní rozpočtování, takže například New York City je naším klientem, hmm. klientem našeho neziskového institutu, kde podle metody D2.1 se dělá toto rozhodování, hmm. v Česku jsou to desítky města obcí. To je, to je skvělé, ale je potřeba říct, že to je, Málo, to je, troška potřeba, je ta politika, tam je to klíčové. Ano, a to jen teď takhle, Karle, řekněte, tady takhle v blízkém setkání. To vy jako ležíte doma na gauči a najednou to jako přijde ta myšlenka. Nebo, jak se takhle ten geniální objev udělá? samozřejmě, musí, aby člověk na něco přišel, s tím mám zkušenost tak to musí být tak, že se tomu věnuje, že nad tím přemýšlí, tím, že a pak může přijít ten obraz, ten nápad, jo, to je vlastně ono, to možná zafunguje. Nebo složitých věcí přijde třeba nápad, který intuitivně člověk má dobrý pocit a pak to následuje a jde to dál. Konkrétně u volebního systému to bylo tak, že já jsem v lednu 2012 jsme řešili, ještě jsem se scházel s lidmi a řešili jsme politiku a tak a já jsem přemýšlel nad tím, jak, jak změnit, protože jak, jak změnit tu situaci, kdy bují korupce a kdy na kandidátních listinách politických stran jsou ti, kteří jsou uplaceni, skorumpovaní, jsou na předních místech, si platí místa, tak dále. Znamená, vlastně korupce, ten systém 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 podpory korupci. A přemýšlel jsem, jak tohle změnit, a proto jsem se dostal k volebnímu systému. Ten první systém, který jsem vymyslel, který jsem propagoval v rámci takzvané pozitivní evoluce v roce 2012, tak to ještě nebyla D21. To byl systém založený na takzvaném mínusovém hlasu, na hlasu proti. A D21, na to jsem přišel až o rok později, po jedné diskuzi na právnické fakultě, kdy klíčovým, klíčový v klíčový D21 je ten efekt více hlasů, že je víc hlasů než je vyhrávací kandidátů. Hlas, ten hlas proti je doplněk, to je dobrá věc. A není to ta esence, ta, mm. ale nicméně vlastně ten vývoj byl přes ten minusový hlas. Věříte teda v demokracii, protože to je něco, toto slovo, které teda, o kterém jsme mluvili, i když není plně součástí, ale padlo tady, tedy 20 jedničky, bo k ní směřujeme, jak jste řekl správně. Mm. Věříte v ně, mám trošku pocit, že je v době, kdy nad tím lidé lámou hůl, že jako nejsme mm. jako lidstvo zatím schopni, že se pořád potýkáme v extrémech. Já věřím v demokracii, věřím v do v tom smyslu, že každý člověk je svobodný, to znamená esence, základní esence svoboda a rovnost těch lidí. Mm -hmm. Rovnost, stejná příležitost ovlivňovat věci veřejné a samozřejmě i ty osobní. Mm -hmm. Takže tomu jednoznačně věřím a věřím tomu, že to je ta budoucnost. A já si přesně vnímám budoucí svět jako skutečně ten svět, kde je ta energie svobody. Která se rozprostře do nás, do všech, a budeme schopni komunikovat a vzájemně se podporovat a v respektu i přátelství si vzájemně mm. pomáhat. A to je vlastně ten svět budoucnosti, který já vnímám a který věřím, skutečně věřím tomu, že nastane. Tím jsme naše povídání vlastně začali, že jsme na nějaké křižovatce, na nějakém zlomu, ať ano. už astrologicky, matematicky, lidsky, Vychází materialisticky, to ze všech pohledů. Ze všech pohledů. Co, no. co teď úplně obyčejně můžeme, my tady od stolu, každý člověk, bych třeba proto udělat, aby už ten další okamžik byl na cestě pryč té černé díry. Uh -huh. uh, já zopakuju to, co jsme vlastně mluvili. Uh -huh. Pokusit to, se ano. překonat své strachy. Uh -huh. Zamýšlet se nad něma. Když když, ví, když vidím, že se bojím, tak, tak se zkusit se zamyslet. Jít tomu strachu naproti a uh, možná nevím, jestli ho překonat, ale prostě prožít si ho a uvědomit si ho uh -huh. a uh, a tím pádem ho odlehčit, protože všechno, čemu se otevřeme, tak se ukáže, že vlastně zdaleka není tak hrozné, jak to vypadá u těch nepříjemných věcí. A to je prostě to klíčové pro nás, pro všechny. No a potom také já bych velmi rád apeloval na všechny lidi, aby v tomto kritickém, v tomto přelomovém roce, aby každý vnímali svoji osobní zodpovědnost za celek. A co to znamená? Zkusme, zkusme dělat to, co každý můžeme. Jedna věc je úžasná věc, je být laskavý na ostatní, o něco více, než jsme třeba zvyklí. A mimochodem, projekt Laskavec na dace, je, na dace je krásná věc. A ta další, další věc je zamýšlet se, přemýšlet nad těma věcma. a. Já bych velmi rád apeloval na to, aby si lidé uvědomili opět ten koronavirus, že to je prostě obrovská hysteria, že to je špatně. My, ano, my samozřejmě chceme zabránit tomu, aby lidé umírali. A já jsem si plně vědom, že v těch prvních liních zdravotníci čelí obrovský těžké práci, že to je extrémně složité. A ti lidé, kteří mají ty největší problémy, že ta smrt koronaviru je těžká, i když pro většinu lidí ten průběh je relativně lehký, tak pro ty, který, pro ty který těžký, ta smrt není příjemná. Naštěstí máme moderní medicínu. ale přesto my nemůžeme proto, abychom za každou cenu se snažili minimalizovat nákazu a minimalizovat oběti, které mimochodem se stejně nedaří. Když vidíme dneska ty země, které, které to berou relativně v pohodě, typu Švédsko nebo Švýcarsko, tak jsou na tom, nejsou na tom hůř než ostatní země, dokonce jsou na tom líp. Ale to je, ta další věc. A nicméně my prostě nemůžeme obětovávat svoje děti. Nemůžeme obětovat své životy a začít živoři kvůli tomu, že se bojíme. A rozumím tomu, že se může stát, když se více uvolníme, otevřeme jako společnost, snížíme ty šílené opatření, tak může více lidí umřít na koronavirus. Ale zase na druhou stranu, na té druhé vach, je kolik životů zachráníme. Počet sebevražd je trojnásobný, ale to je pouze špička ledovce. Traumata doma násilí, všechny tyhle ty věci znamenají co? Znamenají tomu, že mase lidí v velké části společnosti se zkrátí život. A je to o půl roku nebo o rok, to nevíme. A někdy to možná budeme schopni změřit částečně, ale těžko. A když to vynásobíme, sečteme, tak z hlediska celkového života, my těma opatřením zabijeme víc, než těch životů ušetříme. A když jdeme dál, podíváme se na ekonomický pohled, a není to teď o penězích, ale vezměme si těch třeba minimálně 700 miliard náklady, které budou díky opatřením, tak kdyby jsme pouze malou část Té, této sumy věnovali prevenci třeba kardiovaskulární nemocí nebo jiným nemocem, tak zachráníme mnohem víc životů. Těch nemocí je spousta, prostě lidé, ano, lidé umírají, umírají nemoci, ty existují. A pokud bychom opravdu jenom zlomek těch prostředků věnovali na prevenci, tak zachráníme mnohem víc životů. Hmm. Takže z každého pohledu, opravdu z každého pohledu je jasné, jaká, jaká, ty opatření jsou nesmysl. Já to říkám dnes, v dnešní době, kdy prostě vrcholí prostě druhá hmm. vlna a tak dále. A říkal jsem to ve svém blogu 21.9. Mimochodem na aktuálně CZ budu rádi, se lidé podívají. A je, je to skutečně tak, té smrti se nesmíme bát, smrt je součástí života a my musíme být schopni překonat tuto krizi a nezhoršovat ji dál. Mě moc děkuji, že jste byl naším hostem. Přeji vám samé krásné, šťastné dny, hlavně 21. Dního, kteréhokoliv. Já vám moc děkuji, bylo to. Jsem, mám krásný pocit z tohoto rozhovoru. A dovolte mi říct něco, jenom ještě zopakovat to pozitivní na závěr, mm. že já opravdu skutečně věřím v naší budoucnost. Skutečně věřím tomu, že my se jako lidé dokážeme propojit. Máme k tomu všechno, máme k tomu internet, máme ty technologie. A uh, jsme v prvotní situaci lidské evoluce. Není tomu tak, jako bylo vždycky, že aby uh, několik procent lidí mohlo žít v luxusu, tak ostatní musí trpět a makat. Není tomu tak, máme, budeme mít umělou inteligenci všechno. Můžeme všichni žít v relativním luxusu. Je potřeba se zájemně podpořit. Karol Janiček byl náš dnešní host. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.